složena ze tří částí a Vigvamun, o kterém skladba pojednává, tak to je veliká gorila, opice, která žije v deštném pralese. V první části této skladby je veselá, skáče s ostatními opicemi po stromech, skotačí, užívá si života a jí s ostatními opicemi banány. Bohužel ale do té doby, než jí ve druhé části odchytí zlí pytláci a odvezou v autě neznámou kam. V této části je pak gorila velmi smutná a vřízká. Ve třetí části se pak probudí daleko od svého domova, v cizí zoo. Je nešťastná, je jí moc smutno, vřízká a bouchá na dveře od klece. Ale jednoho dne se jí odsud podaří uniknout. Uteče tedy do své rodné džungle, to znamená, že vy uslyšíte na konci skladby ještě jednou v první část.